Argouši. No, ty jsi sikulka. No, jasný. Pojď, Argoušku. Arvenko, pojď, honem, poběž, pojď, ty jsi hodná, holčička. Pojďte sem. No, pojďte. Argo, pojď, honem, tady, pojď, tak je hodný. Pojď, honem. Hele, dej sem tu lšičku. No. A piku. Dej mi tu lšičku, ty čumáčku jeden. To není pro pejska, aby to nosil. Hele, aport. No, trhači. Ano. Tady řekni ahoj, věrnice. No, no jo, budete za chvilku papat. Ano. Pojďte sem. Pučí, pučí. Pučinkové. Maninko, jdi.
Vy jsi neřekl, že je 8, veď?